air may be thin here in Mexico City, the atmosphere is anything but. The crowd have been chanting and singing, not just this afternoon, but throughout the entire weekend. There's a great love for Formula One here, and no small amount of expectation. Let's hope today's Grand Prix can meet it. It's a 2.6-mile lap here in Mexico with incredible top speeds of around 220 miles per hour and an average lap speed of 121 miles per hour. 17 corners here, 10 to the right and 7 to the left, with a spectacular view for the sellout crowd from the technical stadium section in the final sector. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Mercedes. They've had one retirement in the last 5 races. What do you think that says about the reliability of their car? I think they can be fairly pleased with that record so far. The first thing any good car needs is a solid, reliable base with which to build on, and they seem to have that this season. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's McLaren in pole position then, and it's Fernando Alonso in P2. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Raikkonen, Nico Hülkenberg, and Leclerc, Sainz, Ocon, Verstappen, and Roman Grosjean, Ricciardo, Hamilton, Kevin Magnussen, and Ericsson, Bottas, Vettel, Pierre Gasly, and Sergei Sirotkin, Stroll, and Brendan Hartley rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Okay, there's a good chance you can finish in a point-scoring position today. Good luck. Zdravím vás, jsem FD61 a dneska vás vítám u 19. závodu z 21. v 5. sezóně mé kariéry. 5. sezóna se blíží ke konci. A ještě není rozhodnuto o ničem. Teda skoro o ničem, protože Ferrari už má jistý titul v pohár konstruktérů. Musí si podívat, Alonso, ale Perez se zpět dopředu. A padá, i Leclerc se dostává přede mě. Protože s Alonsem, ale vrátil jsem se na první místo. Samozřejmě mexické davy teďka šílí, protože startovní pole má jednoho mexického závodníka, Sergio Perez, který jede teď na prozatímní stupních vítězů. Na 17.961. Nejrychlejší kolo závodu. Jakoby asi toho prvního kola, ale podívejte se, kam spadlo jedno Ferrari. Kdo pak to jezdí za Perezem? No jo. Takže to už je třetí ICE, se kterým pojedu už zbytek sezóny. A M2K je také opotřebený. A ano, to do mě vrazil. Hlavě, teď se mi honí hlavou, jestli nejedu poslední 3 závody v McLarenu. Tak Sebastian Vettel se propadl.
až na 20.19.88, až na 16. místo. Jeho největší soupeř je týmový kolega Kimi Räikkönen, ten jezdí na místě čtvrté za Pérezem. Trojice mých pronásledovatelů se teďka oddělila aktuálně pátému Charlesu Leclercovi. Kde je moje pit window? 7. až 13. kolo. Aha, tak to není bohato směsí paliva. Můžu se snížit. Z hotlapu na high. Tak ukaž, co máš na plánu. Tak jo. Zajedeme jenom okolo dříve, navzujeme na ultrasofty a na nich pojedeme až do cíle. Pérez je na druhém místě! Dvě celé dvě desetiny vteřiny, Räikkönen jde před Alonza. Otázka. Teď je to definitivní, Räikkönen je před Alonzem, ale Alonso to chce samozřejmě vrátit. Takže Pérez ženou diváci. Najíždíme do 6. kola. Jasně. Teď musím tlačit hodně. A Alonso je v sandwichi obou jezdců Renaultu. V sandwichi vytvořený Nikem Hülkenberga, Carlosem Sainzem a... Za mnou je problém a vypadá to, že někdo z Williamsů končí. A je to Sergej Sirotkin. To my tady máme Bottase, tady Sirotkin. Proto jsem dříve jezdil. Zase technika. No jo. A virtuální safety car.
Tady to na minimapce není žlutý, u podivu. Vrání se vtká končí. Vrání se vtká skončil přesto. Pořád na tati stojí vůz Sergeje Sirotkina. Dvěcelý jedna. Zaokrouhleně nahoru 2,2. Padám samozřejmě až na úplně poslední místo, což je teďka 19. Teď ten nejlepší outlap, jaký můžu dát. Boj teďka s dvojicí Raikkonen Perez. Teď tady musím projíždět úplně. Ale protože Alonso má nějaké technické problémy. Po tom nárazu. Kdy se škrtl. O můj difuzor a poškodil se asi svoje přední křídlo. Ježe teďka to bude hodně důležité. Vyjedu před dvojicí Raikkonen Perez. Ano. A na čele Charles Leclerc Zaubru. A taky mají ultrasofty. 1,9. Do 1 sekundy. Ale už jsem dojel rychle Hartleyho. A bude to na útok. A v pohodě se dostávám před Bradna Hartleyho. Že mnou můj bývalý tým kolega Lance Stroll, který zjede do boxu s Gaslym, Bottasem a je tam taky Fernando Alonso. A přede mnou jsou už jen tři jezdci, je tam Lewis Hamilton, vypadá to, že asi Marcus Ericsson. A jeden. Tak Hamilton si opět asi užije, jaké to je jezdit minimálně jedno kolo na stupních, na pozadních stupních vítězů. Tak na mě to teď ujíždí. No, počkejte. Dupak je tím, jestli jsem Hásu, který teď vede, ale je to jenom jedno kolo. Už každou chvíli se stane, že už nebude bez závod. A je to tady. A Hamilton taky jede do boxu. Je to Romain Grosjean, který... Ale pozor na Pereze, protože diváci už jenom dopředu, diváci budou jásat, pokud se mu to povede. Dali takhle na brzdy.
ale Pérez se ještě nevzdává. Já se úplně zapomněl, že jsem měl DRS-ko. Při mnou už ale není nikdo. Tak a tady byl Pérez, mi to chtěl snažit, pokusil se přede mě a už nás dojel Kimi Räikkönen. Kimi Räikkönen teďka vidí velkou šanci stáhnout, popřípadě také vést šampionát před posledními dvěma závody, ale Pérez DRS-kem mu ujíždí. Kontakt. Vypadá to, že tam lítal nějaký úlomky. A Fernando on zase... Sakra, tak to limity. A on zase propadl na předposlední místo. Dostal se asi před, pravděpodobně před Bradna Hartleyho. Tak a teď další útoky, jak od Préze, tak od Räikkönena. Náskok na Préze a cítil jsem další náraz od Préze, náskok na Fernanda Alonso přes 24 vteřin. Musí tady opět nabrzdit zase kontakt. A Räikkönen toho využil. Na čtvrtém místě je tam jeden z Renaultů. Ještě zpátky k Perezovi. A celé páté sezóně v mé kariéře tu sezónu se skutečně rozdávali pouze týmy Ferrari a McLaren. A jediný, kdo jí domíchal tu top 4, byl Sergio Perez. Myslím, že mě diváci vypískají tady v Mexiku, že jsem poškodil jejich místního hrdinu Sergio Pereze, který zůstává na závodní dráze. Ta poškození nejsou tak vážná, ale Kimi Räikkönen je teď zatím na prvním místě. Opět na brzy se vracím před Kimiho Räikkönena a zase s kontaktem. A co to stavu na hlavě táta, který teďka tady přišel. Musím projíždět teďka tou jinou stopou. A další čukanec s Kimi. Tak. A Räikkönen se opět dostává pro mě. A kurva.
tohle se nepovedlo. Musím dojít daleko, daleko později. Tak jsem použil flashback, tedy pokud myslím, že ten minulý závod byl první v kariéře, když jsem nepoužil žádný flashback v závodě. První sekvence stadionu a další žlutá. Tentokrát problém je druhý Williams. Tentokrát Williams Lance Strolla. Tak, tady Alonso. A defekt. Jak se dostalo? Zase žádná známka varování. Kimi Raikkonen sklopené zadní křídlo. Opět zkusí si vzít nitřek. Jen na jezdu. Ty vole, já... Tak a Kimi Raikkonen se rozhodně nevzdává. A safety car. A Hulkenberg se mezi tím dostal před Pereze. Tohoto je ale reálný safety car. Tu bude dostat nějaký poškození. A důvodem je asi pomalu jedoucí Sergej Sirotkin. No a bude nás čekat sprint. Tady projíždíme kolem... Teda, je to Lance Strolls. Jeho týmem kolika srdky už dávno vypadl. Kdybych za dobu jsou taky spadl mimo body. A to si nemůžu dovolit. Tak dojíždíme safety car. Raikkonen tohle to měl chvíle načasované. Já jsem mu také přihrála štěstěna. Teď se už jen se zbývá starat o teplotu pneumatik. Palivo už je na 4 kola. Ví, že na závěr závodu už nebudeme šetřit a je zbytečně tady tím méně paliva, tím líp tady za těchto podmínek. Ale Kimi Raikkonen si tohleto všechno pohlídal a do bojů by se mohli zase vrátit, jestli Toro Rosso, jak Pierre Gasly, tak Braden Hartley. Už nás dojel i Fernando Alonso a čekáme už jenom na dvěci Toro Rosso. Tak, dojede nás dvěka Toro Rosso. Je to teďka všechno na Kimi Raikkonenovi, on teď určuje tempo. Ben Meiner teďka podjel. A zelené vlajky zase vají. Já jsem si bránil do komunika Hulkenberga. A Pereze taky. Je tam taky Max Verstappen.
Konečně Kimi Räikkönen si ten restart neskutečným způsobem pohlídal. Přitom je tam je stále Lance Stroll, my ho asi nedojedeme okolo, nenadělíme mu další respektive. Můžete to... Tak. Teď si radši opatrně projet kolem stadionu, kde je nejvíce diváků. A do 10 do 15 minut by měl přijít déšť, ve stejné době jsme najeli do posledního kola. Dá se ho týmu projít 6,1 sekundy. A Hulkenberg chce druhé místo. Byl tam nějaký kontakt. Teď jsem dojel zase Kimiho Räikkönena. Padl už jenom na jedno kolo. Právě na tohle to poslední kolo. A kontakt. Kolik se s Räikkönenem, ale jsem první. Zase mi ujíždí notebook a navíc. Bourám. Také začnu se dole Nico Hulkenberg, můj kamikaze útok směrem ke Kimimu Räikkönenovi. Aby to ještě nebylo málo. Tak tady nastal průšvih. A zase. Nemůže si na Hulkenberg lepší přítlak. A Räikkönen naš kontakt tentokrát s Perezem. A Räikkönen s Perezem teďka bourají. Nico Hulkenberg si jede pro nečekané vítězství. Našel ten místě nakonec Max Verstappen, který určitě bude chtít využít. Chce přijde pašku se na Räikkönena, Nico Hulkenberg vítězí. A já se utušil druhé místo. A dojel jsem poslední kolo bez předního přítlačeného křídla. A tady radost u Renaultu, skvělé vítězství pro ně. Tohle to nečekali. A tady Nico Hulkenberg. Si třeba to kompletně změnil. Ano, Verstappen nakonec třetí. No ale uvidíme, jak se změní rozdíl mezi Räikkönenem a Vettelem. Toto nikdo nečekal a samozřejmě velká radost Nika Hulkenberga. Tak ten sprint byl opravdu jeden velký nářez, hlavně to poslední kolo. Můj riskantní útok, který mě stál přítlak. Pak přišel ještě jeden náraz. A Kimi Räikkönen dostává penalizaci. Padá na 11. místo z místa třetího. Tak Sebastian zvýšil svůj náskok. A kam spadl Sergio Perez? Perez dokonce vypadl ze závodu v posledním kole. No diváci myslí, že budou hodně nasraní na mě. Co jsem to vyváděl? Kdybych si držel tu svoji stopu,
tak by to do diváci ocenili, samozřejmě by byli rádi, kdyby dojel. Tak čtvrtý Leclerc, pátý Vettel, šestý Grosjean, sedmý Ricciardo, osmý Ocon, devátý Ericsson a desátý Carlos Sainz, který se posunul na desáté místo díky penalizaci Kimiho Raikkonena. A budeme to mít v posledních dvou závodech opravdu těžké. Za ním dále Hamilton, Magnussen, Alonso, Bottas, Hartley, Gasly a mezi těmi nedokončenými, tedy mezi dvojicí Pérez, Sirotkin, se vešel Lance Stroll s jedním kolem ztráty. A v průběžném pořadí se posouvám právě před Péreze. A Vettel má náskok 33 bodů. Posunuli se dopředu také Max Verstappen, Charles Leclerc, Nico Hülkenberg pochopitelně. No a tady. Dále se už udělí bodů 50. Raikkonen už potřebuje vyhrát. Vettelovi by za té konc... I kdyby Raikkonen vyhrál, tak Vettelovi by mohlo, by mělo stačit. Podívejme se. 33 minus 25 je 8. Takže 8 bodů a stačilo by mu 6. místo. I kdyby Raikkonen vyhrál, tak Vettelovi stačí dojet na 6. místě. A tolik bodů mu stačí na obhajobu titulu. Slyšíme Kimi Raikkonen. Kimi Raikkonen opět uniká titul mezi prsty. Ale když jsem mimo Let's Play hrál F1 2017 jednu sezónu, když jsem jezdil za Haas, tak se tam s šampionem stál Raikkonen. No a tady se rozloučíme. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasedanou.